Letní scéna Michalovická Putna je otevřena každý prázdninový víkend. V pátek 7. srpna vás od 21 hodin čeká Oscarová komedie Parazit. V sobotu pak koncert reggae kapely Švihadlo. V neděli pokračujeme rodinným dnem s pohádkou o Kohoutkovi a slepičce. Jak se budete bavit, nám rozhodně není putna. Více o programu na www.kultura.mb.cz.